5, všichni lidi, top 10, famous, lifehacky, to nejlepší z internetu do dvou minut. Ahojte a vítejte u další topový dvouminutovky, tentokrát je zpětkou těch nejděsivějších a nejstrašidelnějších hřbitovů světa. Ten nejděsivější čarodějnický hřbitov leží u horské silnice Bordereon v Tennessee. Na mnoha hrobech se tu objevují pentagramy a další čarodějnické znaky. V noci se v blízkém lese údajně objevuje podivné světlo a místní tu na náhrobcích nacházejí obětovaná zvířata. Rockwoodský hřbitov v australské Sydney s rozlohou téměř 100 000 metrů čtverečních patří k těm největším na světě. K jeho děsivé pověsti přispěla řada svědectví o nadpřirozených jevech, které tu byly spatřeny nebo slyšeny. I o tom vypovídá video policistů, kteří jednu z entit měli v noci na místě šetřit. Křik, který tu zaslechli, je pořádně vyděsil. K těm nejděsivějším patří i židovský hřbitov v Praze, který si vysloužil temnou pověst podobně jako bohnický hřbitov bláznů. Kvůli úspoře místa se tu na staré hroby navážely vrstvy hlíny, do kterých se opět pohřbívalo. Tímto vzniklo v některých místech až 12 vrstev hrobů nad sebou. Na poměrně malém hřbitově se tak časem nahromadilo na 12 000 náhrobních kamenů. Podle legend se každý rok na šabat jeden z nich zhroutí. Někteří lidé se navíc dušují, že tu zahlédli řady paranormálních jevů, včetně slavného ochránce Rabbi Leva, který je tu pohřbený také golem. Katakomby plné kostí jsou po celém světě. Ty nejstrašidelnější se nacházejí v italském Palermu. Pod místním kapucínským klášterem se totiž nachází celá mumifikovaná těla. Původně se jednalo o místo odpočinku pouze pro mrtvé mnichy. Postupem času tu ale začaly být pohřbíváni i další lidé z okolí, a to včetně dětí. Některá těla jsou přitom i po mnoha desetiletích nečekaně zachovalá. Z chilské oblasti La Noria se dochovaly jen základy domů, tisíce děr vyhloubených do země a hřbitov za městem spolá lámanými dřevěnými křížemi a otevřenými rakvemi. V některých z nich jsou stále kosti, které se prý přes noc ztrácí. Mnoho lidí k tomu přísahá, že po setmění viděli podivné postavy, jak vycházejí ze hřbitova a pochodují směrem k centru. Tak na jaký hřbitov byste se vydali vy? Dejte koment, like, odběr se zvonkem a zase pozítří. Adios amigos!